Takže zaraz lidi, vítám vás tady u dalšího videa a tentokrát se podíváme na trošku low tier, nebo pro mě to low tier, pro hodně z vás asi ne. Podíváme se na osmičku UDIS 14.5, teďka možná docela aktuální video vzhledem k tomu, že tahle ta linie je na vrcholku stromu, takže možná, že někomu z vás to může dát nějaký trošku návod na to, jak tady tenhle ten tank hrát. Já osobně nejsem velký fan na toho tanku. Je to hlavně z toho důvodu, že ten stroj má podle mého názoru strašně nespolehlivý dělo, to uvidíte i v této bitvě. A tím, že nemá žádný pancíř, tak si myslím, že to dělo by prostě mělo být lepší. Je to teda v desítkách, což je jeden z důvodů, proč vám tu bitvu chci ukázat, ať tady vidíte i zase něco s osmičkou v desítku ve matchmakingu. Na ledovci. A já jedu tak jako skoro s každým rychlejším tankem tady doprostřed, na ten kopeček doprostřed, kde můžete být nějaký prvotní nástřel a dávám to nějaký informace o tom, co zhruba dělá ten nepřátelský tým. Tady ten tank je solidně pohyblivý, ne nějak extrémně, ale dostatečně na to, aby na této pozici byl včas. Bohužel na rozdíl od těch devítkových a nebo devítkovýho a desítkovýho týru této liney nemá de facto žádný pancíř na věži, maximálně ty úhly. Alfa je 360, to byste nevěděli, takže na metko osvičkový solidní, ovšem DPMko nic extra a hlavně ta přesnost a celkově ten gun handling nějak nepřidávají té zábavnosti tady tohoto stroje. Tak, ten lightweight teďka dělá dle mýho názoru chybu, tady vidíte ten šíledidlový aim time. Lightweight dělá chybu, se tam vystavil takhle úplně zbytečně, takže jsem mu dal druhou ránu. No a proti sobě na této pozici jsem měl desítkový UDS. Tam samozřejmě ten souboj nikdy nemůžu vyhrát, protože ten tank má na rozdíl toho mýho naopak velmi dobrou věž. Takže jsem se rozhodl, že zkusím svoje štěstí někde jinde. Tady vidím teďka stejný tank jako mám já, jak jsem říkal, vím, že nemá dobrý pancíř, takže tohle to pro mě není problém. A on sám asi neví, jak to tady chce zahrát, jestli se zdrát, nechce zdrát, nebo co chce dělat. A já jsem se rozhodl tím, že je to desítková hra, tak můj mindset, když mám osmičku v desítkový hře, je takovej, že chci nastřílet co nejvíc, dokud to jde. Takže tady jsem byl třeba připravený na to, že bych to prostě tradenul, že mě dá ráno, já jemu taky. A nějakým způsobem si vyměníme tu damage tak, abych já z toho měl třeba aspoň 2000. 2000 damage pro mě v desítkový hře s osmičkou je jako v pohodě výsledek. Tak, tady dávám teďka auto aim, na tohle se ten auto aim hodí, když střílíte z nějakého úhlu nebo na nějaký tank, o kterým víte, že ho probijete, tak abyste viděli, co je kolem vás a zbytečně neoverpíkovali a nepřepalovali to, jak se ukazujete, tak na tohle ten auto aim je fajn. Takže tady opět, jak říkám, mentalita toho, že já tady jdu s ním, navíc on byl stokovej, takže mi dal pouze za 200, to je taktéž velmi nepříjemný tady na tom tanku hrát ten stok. Pokud máte dělo, co dává za 200, tak už to úplně jako zbytečný tenhle ten stroj. No, a ti naši mezi tím tlačí ty jejich heaviny. Tady teda stále ten UDS. A vidím, že kouká jinam, takže teďka, ale už je to zepředu, takže už jsem ten auto jim nemohl dát a bohužel, nebo bylo to štěstí a smůla zároveň. Štěstí, že mě netrefil on a smůla teda, že já jsem ho taky netrefil do toho spodního plátu. Ale tak budíš, we take it. Takže zatím na HPčka úplně stejně, tamhle je Maus a je tam T5-7, což jsou určitě tanky, do kterých nebude jednoduchý hrát pro ten náš tým. A úplně to, i přesto, že to tam vypadá na minimapě, že je tam těch našich víc, tak to rozhodně nebude snadná play. No a mezi tím bychom teda úplně pustili, nebo ten, kdo tam jel, tak umřel tady na tom jižním flanku v těch horách. Takže já jsem trošku připravený na to, že ta BZ-68 tam pojede. Mezi tím umírá ten UDS, což je za mě fajn a tím pádem já teďka můžu tady ještě tvořit něco dalšího. Spotl jsem teďka to sučko, když vystřelo a možná trošku špatně zamířeno ode mě, nechci si stěžovat jenom na to dělo, ale obecně za to prostě to dělo, no, jak vidíte, není to opravdu vončo, nedrželo mě to, odehrál jsem s tím asi 30 her, s tím nějakého 35 a nepomáhalo mi to, nedrželo mě to úplně. Každopádně teďka tahle to trefuje. Takže ještě nějaká další damage navíc to je. No a jak si můžete všimnout, tak teďka to už pro náš tým nevypadá úplně dobře. A tady ty dva jejich tanky se dostaly až k nám na bázi v podstatě, nebo k nám k bázi. A jeden z nich je STBčko, druhý z nich je devítková hevina. A tady já opravdu s tím svým smutným osmičkovým medečkem papírovým toho tolik nevymyslím. Takže teďka je otázka, jak se postavit k tomu heavy flanku. A my máme teda 140, která si myslím, že by mohla hrát dole, mohla by dole tradovat, bohužel je nahoře.
Pavlíček. Už si tam k tomu přidávají to PTAčko. A já teda první, co chci udělat, je to, že ještě vyjedu nahoru. Bránit tu bázi mě teďka přišlo zbytečný, protože tam není moc dobrý pozic, navíc tam máme ještě Futura, máme tam hory 1390 a spíš si říkám, že ta hra se pravděpodobně rozhodne tady v tomhletom místě, nebo rozhodne. Bude to tady hrát nějakou roli, jak to tady dopadne. Takže teďka nám umřelo to PTAčko, teda sorry, jim umřelo PTAčko, nám umřelo Emil. A já teďka čekám ještě na to, jestli ten úděs jejich nepojede mě tady dozad, protože hodně dlouho nesvítil. Teďka tam padá strom někde na druhé straně, to nevím, co bylo za tank. A ten úděs hodně dlouho nesvítil, takže z toho důvodu já si to tady zatím čekuju, aby mě nepřekvapil dozad, protože samozřejmě s tím já ten fight přes DPMku prohraju. Tam nemám nejmenší šanci ho ustřílet. A STBčko mezi tím dopíná toho našeho Futura. A já teda riskuju trošku. Ale nakonec v tenhle ten moment, kdy jsem si řekl, že tady už nemá smysl zůstávat, hory umírá a že ještě doufám, že bych mohl tady z toho místa podpořit ten svůj tým na bázi, pokud by pušovali ty enemy, tak je tady 13. Leopard tam je taky, takže tady se mi ještě další nějaký support. Víte, že na HP je to pořád úplně stejně. A bohužel trošku špatný timing, když jsem sjel dolů, tak ta TP7 pušnula. A vidíte, že tady bychom společně s tou 277 tu TP7 vyřešili. No, ale Pavlíček 1002 tady jede a jede tomu dozad. Nakonec 277 přežila ten útok od T57 a tím pádem já můžu jet dozad těm Heavinám. Ovšem, tady se objevil úděs a opět mě zklamalo dělo. Takže tady už to jedno desítkový metko mohlo být mínus a celkově by se nám ta hra hrála asi příjemnějc. A bohužel už tam nezajel. Ale mezi tím 277 přešla na jednom HP. A já teďka hledám nějakou ránu, našel jsem ji tady do toho mauze. Viděl jsem, že tady jsou ty vraky, takže kdyby mě píkovala ta 257, tak se můžu schovat. 257 na mě každopádně nečumí. A přemýšlel jsem, ten tank nemá nějakou extra dobu, 250 nebo kolik má na goldu, 253 na goldu, 217 na standardním APCR-ku, což není moc, takže tady jsem musel hledat, kam to půjde probít. No a tím se nám ta hra trošku otočila, nakonec 277 tady heroicky na tom jednom hápku přežila a zbývá teda to italský TDčko, tuším, že to je podle ikonky, ano, zbývá italský TDčko a potom zbytek těch tanků, který jsou vlastně na druhé straně mapy, než jsem já. Takže tady je opět ten úděs, který mě nespotnul. Myslím si, že to byl můj spot, ale on mě nespotnul. Dropnul tady dolů, což mě překvapilo, že přežije. Ale teď jsem si teda řekl, že důležitý bude ho vyřešit. Ovšem, tady je to STBO. A tohle to už je bohužel dostatečně blízko na to, aby mě to STBčko spotnulo na zpátek. Takže ta mise s údesem se bude muset odložit. Navíc ještě teďka dostávám od Artiny. A jinak tady tohleto, asi to je misplay, já si myslím, že on je za těma, teďka zpět, když se na to koukám, on je podle mě za těma kládama, který jdou prostřelit. Já jsem si v tu chvíli myslel, že je za kopečkem, ale teďka si myslím zpětně, že není a tady jsem měl střílet, to je určitě chyba. To je to prostě chyba, že jsem to neudělal. Každopádně může ho střílet ta 140 Artina, takže tady tohle mohla být damage pro mě, nevím proč jsem to neudělal. Každopádně. Tím, že tam je ta 140, tak jsem počítal s tím, že to STBčko bude mít dost svých starostí. A mezi tím se tady spotlo to SMV a to 53 TPčko. Zase trošku štěstíčka, to k tomu patří. Bez 68 za nula do pásu, takže tady jsem si ušetřil docela hodně HPček. No a já teďka můžu zkoušet hrát právě na to SMV. Akorát musím dát samozřejmě pozor, protože ta hra ještě není vyhraná. My teda máme tu třeba 90, která má docela hodně HPček, ale přesto asi chápu, že se mu ještě nikam nechce. Tady tohle je hrozně vtipný, 273 metrů, ale mě nespotl, jo. To má, asi to má nějaký špatný dohled, každopádně. Tak za chvíli uvidíte docela dost výraznou chybu toho hráče, kterou udělá. A určitě to můžete využívat, samozřejmě vždycky italský TDčka do střechy. Ať se podívejte, on mě na tuto vzdálenost nespotl ani když jsem vystřelil. To asi musí být nějaký mrtvý velitel nebo něco takového. Takže dopnutý to SMBčko, no a už je to 13-9, zbývá jenom to STBO a ta BZ-68.
Takže teďka už je to jenom o tom, jestli se stihnu dojet pro nějaký další damage. Svítím na to STBčko, mě spotnul úplně jako anténou nebo něčím takovým. Takže ještě tahle ta hezká rána do té bez 68. A tady už tělo opět úřaduje. Je to teda daleko, jo, je to daleko, takže budíš. No. Myslím si, že ještě bude jedna ta rána. No, takže tak, takže tady už to nelepilo, ono teda navíc to APCerko, tím, že to i goldový APCerko, tak dost ztrácí pene na dálku, takže tady tady bohužel jakoby nic moc nešlo. No a pak už teda já versus s tebou ještě tady mám tu 140, já můžu tejknout rány, takže tam jedu. Tady teda on dignul mě, já jsem dignul jeho, tak čekám, dávám prostor tý 140 a tady už je to jenom formalitka. Takže 3 killy a 4500 damage, uznávám, že tady jsou nějaký extrémní čísla, ale chtěl jsem vám tu hru ukázat, protože byla v desítkách a byla, myslím si, hraná s takovou jako rozvahou, že si z toho můžete třeba něco i odníst. Tak jo, můžeme tam mrknout na screeny, takže bylo to M-ko, Levheislova medaile, to je tak, když zabijete dva tanky s metkem, co jsou o týr výš a spojenec k těm 3 killům, takže jsem toho najtoval docela dost. A tady teda společně s tou 277 jsme měli dobrou hru a s tou 140, takže si myslím, že jsem tomu docela hezky pomohl. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit u nějakého dalšího. Mějte se a čus.